vůbec mě to nezajímá, ty vole. Ty vole, jak si dostane do školy, jak jsi tam přiznejevá. Mám no. Vole. Mám no. A já nevím, co myslíš, ty vole. Ty vole, ty už. A pošli své, jsi ten dement, ne? No to nejsem teda. Já jsem úplně někdo jiný. Zbláznil, jestli jsem tam ten, ty vole. Já jsem to video viděl, to je ale úplně někdo jiný. Nekecej. To, to, dobře, kecám, ty vole, mám tomu důvod, jo, ty vole, patrý z toho. Hm? Už ale těm, co hraješ, co? Nebo nehraješ? Ale co nehraju, ty vole, jak bych ho mohl hrát, ty vole. Takhle pič čandy nehraju. Ty vole, víš co, vole, ty si užíváš chlapečkama, že vole? No? Jsi debile. Já myslím, že nejsem. No. Tak ještě skupice 33. Ty vole, kdybych měl admin heslo, tak ti hned kliknu, ty vole, ty myslíš, že bych jako